Takže ahoj, já jsem Honza Tvrdík a teď já tady budu mít přednášku o výjimkách v PHPčku. Ta přednáška bude mít takové tři části. První bude nudná teorie, potom bude zajímavá teorie a potom bude ještě zajímavější praxe. Takže bude se tak postupně stupňovat. Takže na důkaz nudné teorie tento slide. Stejně jako v jiných programovacích jazycích, i v PHPčku se protrácí s výjimkama používají tři klíčová slova, a to je try, catch a throw. Ten try blok obsahuje kód, ze kterého se vyhazuje výjimka, pomocí příkazu throw se ta výjimka vyhazuje, přičemž v PHPčku je omezení na to, že lze vyhazovat pouze výjimky, které dědí od třídy exception, nelze jako v jiných programovacích jazycích vyhazovat třeba řetězec nebo něco takového. A pak tam jsou ty catch bloky, které teda může být i víc, pomocí kterých zachytáváme nějakou tu specifickou výjimku. V PHP 5.5, která ještě není, takže nikdo neví, co tam bude, ale pokud to dopadne, tak jak to teďka vypadá, tak se tam pravděpodobně objeví nové klíčové slovo finally, které zase, pokud znáte nějaké rozumější programovací jazyky, takže PHP, tam už to finally je, ale v PHP ho budeme mít snad ve verzi 5.5. Trošku se rychle podíváme, jak to finally má fungovat. Takže na začátku nějaký try block a v tom try blocku může být vyhozená výjimka nebo nemusí. Pokud v něm není vyhozená výjimka, tak se spustí kód, který je ve finally. Pokud v něm je vyhozená výjimka, tak záleží na tom, jestli existuje ten odpovídající catch block. Pokud neexistuje, tak se zase spustí finally a pokud existuje, tak se spustí kód v tom catch blocku a pak se zase spustí finally. Takže finally se spustí vždycky, jo? A dokonce až jo, k čemu to je, k čemu to je? Takže dokud jste neměli finally, tak pokud jste potřebovali třeba zamknout tabulku, dejme tomu, že potřebujete zamknout tabulku users, potom na tou tabulku provádět nějaké operace, které můžou selhat, a potom to zase musíte odemčit. Jenomže problém je, že v případě, že ten dotaz selže, tak, jakoby, tak byste to neodemčili, kdybyste měli jen tady ty příkazy log, query, unlock. Takže je potřeba to celé obalit tryblockem, chytit si úplně libovolnou obecnou výjimku a zajistit, že v případě, že to něco selže, tak to stejně musíte unlocknout. Že kdyby tam ten unlock nebyl v tom catchlogu, tak jakákoliv chyba, kterou způsobí to query, tam způsobí deadlock na té tabulce users a prostě najednou máte na několik minut mrtvý celý web, když prostě MySQL se řekne, se rozhodne, že prostě ten zámek zahodí. Jo, tady vidíte ten problém, že se duplikuje si ten uklízecí kód a pak ještě musíte chytat tu nepěknou úplně obecnou exception, že vy nevíte, co přesně může se selhat. A v případě, že máte ten finally block, tak prostě dáte do toho try blocku ten log a query a pak dáte do final blocku ten unlock, to znamená, říkáte, ať se děje, co se děje, tak to vždycky potřebuje na konci odemčí. Nesmí to po mně nikdy zůstat zamčený, protože to zavíjí web. Taková zajímavost. Funguje to dokonce až takovým způsobem, že v případě, že v tom try blocku máte return, tak return normálně vyletí z funkce a ukončí se. Jenomže já jsem říkal, že finally se provede vždycky. To znamená, že i v tomhle tom případě, pokud je tady ten return 1, tak se provede return, ale protože je to ten finally block, tak se ještě zatím, než se ukončí běh té funkce, provede ten block, který je ve finally. A tohle je ještě dokonce tak speciální případ, že v tom finally je další return. A dojde k tomu, že ten return v tom finally přepíše tu hodnotu, která byla vrácena v tom try blocku. Takže funkce, která by obsahovala tenhle ten kód, ve skutečnosti vrátí dvojku. Já jenom stručně, jak vypadá ta třída exception, od které dějí všechny ty třídy. Ten nějaký parametr message, do kterého se dá nějaká zpráva pro programátora, aby bylo jasné, co je vlastně za problém přesně. Potom je tam parametr code, nikdo přesně neví moc, k čemu to je, ale občas se to hodí. Ve většině programovacích jazycích tam žádný code parametr nemáte, ale v PHP tam je a používá se většinou na třeba databázové chyby, tam bývá ten kód, ale u těch chyb, které si vy vyhazujete většinou sami, ten kód jako nemá moc použití. Co je pěkný, co nám přidali v PHP 5.3, tak je tam v tom konceptu přijímá třetí parametr previous, kde se může přidat výjimka, která způsobila tu výjimku a dá se to jako kaskádově procházet. A teď začíná ta zajímavá část. Dnes se objevíte nudnou teorii a pojďme se bavit víc o těch zajímavých a podstatných věcech.
První věc, co je potřeba vědět, když se nějak jako seriózně pracovat s výjimkama, tak je naučit se rozlišovat mezi dvěma základními kategoriemi výjimek. A to jsou usage errory a runtime errory. Přičemž usage errory jsou chyby, které lze předejít, a runtime errory jsou chyby, které nelze předejít. A po ty runtime errory ještě patří něco, čemu můžeme říkat systém failures, a to jsou chyby takového rozsahu, že ani nezachytáváme. To jsou chyby, které většinou neočekáváme, že se stanou, a prostě stát se můžou, a buď je nezachytáváme vůbec, nebo je zachytáváme na nějaký hodně vysoký vrstvě. To je typicky, když třeba selže spojení s databází nebo něco takového. To je trochu detailně charakteristiky těch jednotlivých kategorií. Usage chyby mají tu základní charakteristiku, že to jsou chyby, kterým lze předejít. A v případě, že to znamená, to jsou typické chyby, které vyhazujete, když třeba funkci očekáváte řetězec a někdo má napsáno číslo. Tak vyhazíte, vyhodíte nějakou exceptionu, která reprezentuje ten usage error, a ten programátor, na který ho vyletí, ta výjimka, tak ten by okamžitě měl jako opravit ten kód. Jo, to znamená, vždycky lze opravit ten kód takovým způsobem, aby k té usage chybě nedošlo. To znamená, to je něco, to je chyba, která se nikdy nezachytává pomocí těch cache-pohů. Jo, to je typicky to třeba v nete jsou tyhle ty výjimky hodně často. To jsou ty výjimky, které vám radí, že vy jste něco udělali špatně. A říkají vám, jak to máte udělat správně. Proto je mnohem důležitější udělat z těch typů chyb ta zpráva. Protože to, že je to neon exception, to je super, ale to, že v té zprávě se dozvíte, smíchali jste tabulátory a mezery, vyberte si jedno z toho a bude to fungovat. Ta zpráva je to, co vám říká, jak ten kód opravit. A vždycky to jde opravit, pokud jde o usage. Jo, právě proto ty chyby jsou jako výrazně důležitější, když dáte knihovnu, ale pak, když píšete vlastní aplikaci, tak tyhle výjimky vyhazujete poměrně málo kdy. Ale když píšete nějakou knihovnu, která by měla fungovat obecně, tak právě byste tam měli dát jako výrazně více kontrol na ty usage chyby a vyhazovat prostě výjimky, které poradí programátorům, když náhodou tu vaši knihovnu se pokusí použít špatně, tak vy jim tím usage chybu jim řeknete, děláš to špatně, takhle se to dělá dobře. Ta druhá kategorie chyb jsou runtime errory. Runtime errory jsou chyby, kterým nelze předejít. To, že jim nelze předejít, vede k tomu, že je potřeba je zachytávat. A protože je potřeba je zachytávat, tak je výrazně důležitější u těchto typu chyb ten typ té výjimky než ta zpráva. Protože to, že tam napíšete zprávu, je pěkný, ale on si ji nikdo nikdy nepřečte. Pravděpodobně. Protože tím, že ty chyby se chytají, tak prostě na tu zprávu se nikdo nikdy nepodělá, nikdo tam nikdy nepásil nebo něco takového. Takže je tam hodně důležité mít velmi přesný chyb, přesný typ té výjimky, aby si to jasně určit, co je za chybu. A ta zpráva je to vlastně skoro jedno. Jo, a většinou to jsou chyby, které často jakoby souvisí jako stress, jo, když se prostě tím, že webové aplikace jim přistupuje víc uživatelů zároveň, tak prostě vždycky hrozí, že prostě něco se rozbije. Typicky máte třeba třídu, template, který předáváte v konstruktoru název souboru, název té šablony, a pak na ní dovoláte metodu render. A vy nemůžete nikdy zajistit, že ten soubor, který předáte té třídě template, bude existovat. I kdybyste předtím, než voláte tu třídu k template, to obalili nějakou publikou if, ist, file a zkontrolovali si, že ten soubor fakt existujete, tak vy nikdy nedokážete zaručit, že mezi tím, co vy to zkontrolujete a ta třída template na to šáhne, se něco nerozbije. Stačí, aby ten soubor někdo smazal, někdo změnil práva na tom souboru, že nebude čitelné něco. A už to prostě nejde. Takže prostě to jsou chyby, které nelze předejít. Vždycky se musí ošetřit tady konkrétně ta třída template vevnitř v sobě. Musí zkontrolovat, že to, a když táhnu umí selže, tak ona musí vyhodit ten runtime error. A vy, kteří používáte tu třídu template, která vyhazuje ten runtime error, tak to je přesně to, co byste vždycky si měli odchytávat. Protože to je prostě něco, co se může stát a nelze prostě nějakým způsobem předejít tomu, že se to stane.
No, jenom stručně, v PHP jsou předefinovaný přímo v tom jádře dvě výjimky, je to čitel přímo exception a pak od nějaký error exception, která se používá v případě, že z nějakého důvodu převádíte klasické chyby na výjimky, tak se tady převádí tu error exception. A pak SPL-ko definuje další balík, asi já nevím, 10 výjimek, z nich naprostá většina je na nic a nikdy je nepoužívejte. S nimi se dávají v podstatě 3. Je to logic exception, což je přesně ta výjimka, která je určená proti usage errory. Pak je tam runtime exception, která se používá pro ty runtime errory. A pak je tam invalid argument exception, což je jediná z těch logic exception, která jako dává smysl, ale stejně pravděpodobně nikdy nepoužijete. Best practices! Jo. Tak moje zkušenost ukazuje, že jedno z důležitých pravidel, které je potřeba při práci s výjimek dodržovat, je vždycky respektovat jmenní prostory. To znamená nikdy nevyhazovat výjimku z cizího jmenního prostoru. A cizí jmenný prostor je v tomhle případě pro vás knete. To znamená, vy byste nikdy neměli ve svých třídách vyhazovat výjimky z nete. Protože ty třídy, ty výjimky v nete jsou v podstatě nějaký implementační detail toho nete a historicky už se stalo, že třeba nějaké výjimky prostě ta by přestala potřeba taky smazat. Nikdo vám negarantuje, že tam ty výjimky budou. Jo? Takže výjimky z nete nepoužívat. Na druhou stranu, ty výjimky v nete měly výhodu, že byly takový jako praktický, a byly tam hnedka po ruce, tak jako člověk si řekl, no tady hnedka vidím invalid state exception, ta se mi zrovna hodí, puc ji tam. Proto v praxi se mi osvědčilo mít prostě nějakou svůj vlastní sadu výjimek, který se hodí do té aplikace. A přičem ta struktura, která jako vychází asi tak nejlíp, že nám třeba máte úplně tu exception, který musíte dědit, a pak použijete asi z toho SPL, jaká to logic exception a runtime exception, a toho logic exception se tam potom podědíte a budete mít nějakou vaši menu prostor třeba app, budete mít app logic exception a potom budete mít ty konkrétní logic exception, který reprezentují ty různý špatný použitání, tak třeba static class exception. To znamená, že někdo se pokusil instancizovat statickou třídu. Tak mi řeknete, dobrý pokus, takhle se to neděláte, ale třeba statická, chceš s ním pracovat, pracuji s ním staticky, tak jsem mi vymyslel. Jo, z těch random errorů tam typicky jsou nějaký IO exceptiony a docela si hodí nějaký entry not found exception nebo duplicate entry exception. Tak nějaký shrnutí k tomu, co jsem teďka vlastně říkal. Pravidlo první, vyhazujte výjimky pouze z vlastního jméně prostoru, to znamená, pokud máte aplikaci, mějte vždy celou obalu nějakým jméním prostorem a ty výjimky mějte uvnitř toho jméního prostoru a použijete jenom ty výjimky, které si sami napíšete. Případně můžete si připušit nějaký ty výjimky z toho SPL-ka. Vždycky, když vyhazujete výjimku, tak první se potřeba stabilizovat, jestli je to usage error nebo random error. V případě, že to usage error, zaměřte se na to, aby to byla fakt dobrá ta zpráva, protože ta zpráva prostě vede toho programátora k opravě. Naproti tomu runtime erroru je skoro zbytečné ty zprávy psát, občas jako když je tam něco užitečného, co by se tam mohlo zmínit, tak jako zmíníte to, ale on to stejně to nečte. Takže tam se naopak jako zaměřte, abyste nevyhazovali, já nevím, app runtime exception, protože to zase jako nic z toho člověk nemá. Naopak je potřeba jako mít hodně specifický typy, zvlášť typicky u těch runtime exception si právě vytvářte ty vlastní speciální výjimky, já nevím, invalid authentication key nebo něco, co se vám zrovna hodí, když máte špatný authentification klíč. Takže většinou ty vlastní výjimky, které si v aplikaci vytváříte, tak budou právě potom toho runtime exception. Kvůli tomu jste dalo dobře chytat, přesně catchovat. A pak další věc, kterou nikdo nedělá, a je to strašná chyba, je, že potřeba psát PHP doc. To znamená, protože to, jaký výjimky ta metoda vyhazuje, je součástí API té metody. A prostě pokud nespecifikujete, jaký výjimky ta metoda vyhazujete, tak v podstatě tu metodu vůbec nejde bezpečně používat, protože vy nikdy nevíte, co ona může udělat. Může vám kdykoliv zbořit aplikaci, protože prostě vy netušíte, že tam je nějaká výjimka, o které se programátor nezmínil. A co je hodně důležitý, a to, co už nedá skoro nikdo kromě mě, že nelze u té metody nezmínit nějakou výjimku jenom proto, že vyhazuje metoda, kterou ta moje metoda volá. To je úplně jedno.
z pohledu uživatele té metody, ta metoda má prostě nějaký API, a pokud ta metoda tu výjimku může v konečném důsledku vyhodit, tak prostě tam musí v té anotaci být uvedená. Nelze prostě spolehat na to, že programátor si otevře tu metodu, prokliká si všechny metody, které z té metody voláte, koukne se na jejich anotace, pak si prokliká ty metody, které se volají ze všech těch metod, a zase si prokliká jejich anotace, a tak si postupně bude 14 dnů klikat, až se doklikám k tomu, jaký ty výjimky jste mu tam měli napsat a nenapsali. To prostě nejde takhle dělat. Vždycky je tam potřeba, aby měla všechny ty výjimky, které z toho můžou padat. Catching exceptions. Další věc, kterou se často lidi dělají špatně, že z nějakého důvodu mají potřebu jako zobrazovat tu chybovou zprávu uživateli. To je typicky takový to catch všechny exceptiony, this flag message, chyba, tečka, eget message. Tak se to nedělá, prostě to nejde takhle udělat. Ta chybová hláška je pro programátora a uživatel je úplně jedno, co se rozbilo. Pomineme na nějaké speciální případy. To, že tohle, co je potřeba dělat, to znamená jenom to, že celý ten náš způsob, jak používat výjimky, je špatně. Většinou to znamená, že jste tam máte nějakou runtime chybu a byli jste tak lídní, že jste si pro ně nenapsali tu speciální výjimku pro tu konkrétní runtime chybu, aby bylo jasně daný, co přesně došlo za problém, a vy jste potom mohli v ní flash message, tak můžete tady jasně popsat, jaký problém nastal, protože vy to přesně víte. Přesně to víte z té přesné chyby, kterou jste si vyhodili. Druhá věc samozřejmě, čtěte si ty trou anotace, píšte si poctivě trou anotace, pak je poctivě čtete a respektujte. To znamená, pokud tam jsou napsali nějaký jako co z toho může padat, tak to chytejte, a chytat obecní exception je většinou vždycky špatně. Jo, krom nějakých prostě speciálních případů, málo kdy se prostě vyplatí chytat obecnou exception. A v případě, že teda přihazuje jako to retro, a nevím, jak to česky, znovu vyhozenou výjimku, zachycenou. No, tak prostě tak tam přidávajte do toho právě tu previous. To se může hodit. Demo. Takže, máme poslední 10 minut, jo? Takže praktický případ, jo? Máte user manager, máte nějakou metodu register a vy chcete naimplementovat, jo? Takže ta jednoduchá implementace je něco jako this db query insert into users. Tak, tohle by bylo, docela by to fungovalo. Nicméně může nastat spoustu chyb, které vy byste měli ošetřit, jo? Já? Jo. To bylo nějaký kombo, to jsem neměl udělat. No, to není tak jednoduchý. Tak asi máme po demo. To už nikdo nesrovná zpátky. Taky. Chci zajímat, který se pláčí. Já jsem má nějaký kombo, co neznám. Pávě své frty jsou dobrá věc, ale... Můžu si počítač. Je to můj počítač. Já teda na něho zvypracuju, ale občas to... Ty jsi koupil konečně, jo? Jo, koupaný dřev, že já jsem malý den, nekoupaný. No to je vola, ty věci mám PHP stranu, tak požím PHP stranu. Máme. Docela reklama teď, ale bych ti měl zaplatit. Jakože bych třeba prodloužil zdarma to období, jo. No tak co tam může dojít, jako jaké chyby tam můžou nastat, jo? Tak první věc, která může být špatně, je, že tam bude nějaký usage error. To znamená, že třeba na tom místo mailu někdo zadá nějaký pole, jo? Tak to je prostě usage error. A proč je to usage error? Protože
Jo, to ani nevím. Tady čekáme nějaký string. Takže by tady mohlo být něco jako if not is string name, tak true. A teďka co vyhodit, že? Takže je to nějaká usage error. Takže vy byste měli vyhodit nějakou výjimku z vlastního jména, protože já tak žádnou nemám. Takže si tady musím napsat. Class invalid argument exception extends class object exception extends object exception extends object exception. Tak, už tady můžu vyhodit invalid. Musíš dát new. A jo. Jo. A to jsou ty typické výjimky, které vy normálně nevyhazujete, že? Většinou nepíšete každou metru, ale začíná vám to 15 if a magic control ty datové typy. No, to je přesně rozdíl mezi knihovnama a mezi běžnýma aplikacemi. Že v knihovnách dává smysl na spoustě míst tohle to kontrolovat, zatímco v běžných aplikacích tohle to většinou neděláme. Co je horší, co může nastat? Takže třeba to heslo bude moc krátký, jo? A vy chcete, aby to heslo mělo třeba aspoň 5 znaků. Tady by tam mohlo něco jako if mb stolen password je menší rovno 5. Bylo menší 5. Tak true. A teďka co? Co si myslíte? Myslíte, že je to usage error nebo runtime error? Mimochodem, až to bylo špatný nejsmysl. To nevadí. Fakt? To je spodní. No, když tady máte krátký heslo, je to usage error nebo runtime error? Protože by se to mělo ošetřit někde v formuláři vejš. To zní jako rozumně. Někdo má jiný názor? Já bych to dělal konkrétní. Odpověď zní, že tohle je zrovna ten případ, kdy tak jak jsem to tady ten prezentoval, ten problém, tak není vůbec jasný, jestli je to usage error nebo runtime error. A může to být oboje dvoje. Teď je to hodou okolností spíš runtime error. Protože když se podíváte na API, ty přijde registr, tak ona říká, že požaduje nějaký řetězec. Takže ten, kdo používá tu metodu register, tak on ví akorát, že to má přát řetězec. Dá tam řetězec. To znamená, on splnil to API. Takže je to runtime error, protože prostě on neporušil nic, co by jako neměl. Ale kdybych už tady napsal plain text with HTML5. Kdybych tohle napsal do toho API, tak od teďka je to usage error, protože ten, kdo používá tohle ten registr, si přečetl ten PAP do, určitě to udělal. A když si ho přečetl, tak se dozvěděl, že tam může dát předávat jenom řetězce větší než 5. Dát větší než 5. Takže on už si měl možnost to zkontrolovat dopředu. Jo? A třeba, když by to tam nebylo, tak je to z hlediska charakteristiky, by to byla spíš ta runtime chyba. Ale když už to máme takhle, tak zase můžeme vyhodit nějaký ten invalid. Ano, to vůbec nebude. Exception. Další problém, co může nastat, máme poslední 3 minuty. Další problém, co může nastat, je, že my tady máme nějaký mail, ta name, a v databázi nastavený ten name jako unikové. Jo, takže prostě, když se někdo bude registrovat s tím jménem, stejným, jako už tam někdo je, tak to prostě selže. A tohle je úplně typický příklad runtime chyby, kdy už prostě nám nezbývá nic jiného, než to celý opravit do try-catch bloku. Kde my víme, že kdyby tady vyhodí nějakou Dribby Driver exception, a tady je potřeba, jako, co s tím teď, že? Teď je potřeba ještě zkontrolovat, že ten kód té chyby odpovídá něčemu jako chyby i driver. Jo, tak teďka víte, že došlo k databázové chybě,
která byla způsobena duplikátním klíčem. Takže jste přesně jakoby detekovali tu runtime chybu. A teďka je potřebujete vyhodit nějakou pěknou chybu pro toho, kdo používá tu metodu register. Takže by tady mělo být něco jako class runtime error extends runtime error exception. Já jenom všechno. Class. Třeba user name. Nezapomenul, mám se tady anotaci. If username is already registered. A co jsme udělali špatně? Yes. Else. No, první poznámka. Měli bychom tady přidat to previous. Já se mám moci, že? Tohle je to třetí parametr. Všimněte si, že, jako, že psát tady nějakou jako tu hlášku, což moc nedává smysl, jo? Protože co byste tam napsali? Uživatelské jméno je už zaregistrované, to je informace, která je kompletně obsažená v tom typu ty chyby. Jo? Co je tady ještě špatně? Else registered. No, na tady by mělo být ještě pořád, že? Když v případě to je nějaká databázová chyba, která prostě, kterou jste nečekali, tohle jste, jako, kterou jste v podstatě čekali, že to k tomu může dojít. A tady je něco, co jste vůbec nečekali. To je přesně, to jsou ty systém failures, který nikdo nebude ani chytat, prostě vyletí někam hlavu. A buď nechytí nikdo, nebo chytí nějaká nadřazená vrstva. No a to je ode mě asi všechno. A můžu dotaz? No? Nemělo by tam být ještě silu nějaký ty divy exception, který to taky může vyhazovat? Pokud to selže na něčem jiným, než že to jméno už existuje? To je dobrá otázka. A odpověď zní, jakože tady to být může, ale už nutně nemusí. Protože to je jako je pěkný, že tam píšete, ale v podstatě je to zbytečný, protože to jsou výjimky, které nikdo nechytá. Prostě to nadřazen kolu nikdy nebude nikdo chytat, to DB driver exception. Už proto, že to je implementační detail toho.